přátelé. Byste se by mě zajímalo, co chcete udělat. Mám tady tři možnosti. Ne, vlastně dvě. Jenom dvě dám možnosti, jo. A vy si můžete vybrat, kterou chcete první a napsat mi to do komentářů a já to pro vás takhle udělám. Reakce na slavný pohodatý song, jarní hymnu a za druhý soutěž o telefon. Dejte samozřejmě like, dejte odběr a řekněte si, co chcete dřív. K tomu telefonu bude ještě voňavka. Samozřejmě pro chlapy pánská, pro ženský dámská. Uvidíme, bude to vlastně s tím telefonem, no nebude to vlastně jakoby telefon a voňavka, bude to hromadě s tím telefonem. A musím jít napsat, co chcete dřív, jestli soutěž nebo reakční video na jarní hymnu, která je ovšem nejlepší, se 14 tisícema dislikeů. Tak napište a budu rád, jestli vám to bude líbit. Ahoj lidi.